Jdu si tady udělat pomerančový džus za mnou. Mělo by nám to udělat pomerančový nápoj. Tak uvidíme. Hodím minci. Já strašně mrznu. 40 korun a už to dělá. Hele, už jedou. Velká s bokem, ať to vidíte. Bude rozklepaný, jak je mi zima. Strpení, prosím. Jo, aha, ono už to je. Já tady stojím jak blbec. Počkej. Mrznu, ale mám pomerančový džus. Ha. Tady z těch automatů už máme všechno. Takhle je to u té pizzerky, jak to je. Super. Aha. Máme džus. Je neskutečně studený, asi si dej. Je dobrý. 100% to. Pomeranči a máme čerstvě udělaný popcorn. A najednou celý ten automat začal vonět jak kino. No, chutnáme, ale má jenom klasický. Bez soli. Hele, zajímavý. Pán slaný popcorn. Jediný, co tak asi by to chtělo vzít se sebou sůl, protože tam nemají sůl, takže jako bez chuti, no. Ale jako nápad dobrý. Tak jo.